Teplárna Otrokovice zahájila topnou sezonu. A protože se každý rok objeví mezi lidmi řada otázek v souvislosti nejen s cenami tepla, pohovořili jsme na tato témata s předsedou představenstva teplárenské společnosti. Tak stejně jako v minulých letech jsme se připravovali na topnou sezónu, to znamená, že přes letní období jsme prováděli pravidelné revize a údržby zařízení, které v zimě musí být spolehlivě v provozu. Tou největší akcí letošního roku byla generální oprava turbíny TG2 zhruba v výši 5 milionů korun, kdy turbína byla rozebrána, rotor byl odvezen k výrobci, opraven a zase zpátky smontována. Kromě toho chystáte ještě nějaké další investice? Tak kromě oprav zařízení jako takového, tak samozřejmě jsme věnovali celkem nemalé finanční prostředky do nových přípojek a do připojování nových odběratelů a do udržování sítě centrálního zásobování teplem. To je jedna část, kdy například v letošním roce jsme připojili prodejnu Mebelix anebo základní školu v Malenovicích na CZT. A ta druhá část je věnovaná ekologickým investicím, kdy samozřejmě na nás jako velký zdroj padají přísné limity znečišťování životního prostředí, které musíme plnit od roku 2020. Tudíž jsme věnovali něco kolem 25 milionů korun do recirkulace spalin na kotli K4 a do přípravy denitrifikace a ocíření. Jaký vliv má na provoz teplárny, hlavně ten ekonomický? Mírná zima byla už druhá po sobě? Tak nezastíráme, že nám to samozřejmě problémy působí. Musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat. Zaměřujeme se na samozřejmě co nejefektivnější provoz a na úspory vnitřních nákladů. Na druhou stranu se právě snažíme oslovovat potenciální zákazníky, snažíme se je připojovat, snažíme se nabízet konkurenceschopné ceny a dodávky tepla vnímáme jako službu, to znamená, že zákazník se nemusí starat vůbec o nic. My se postaráme 24 hodin denně, 365 dní v roce o všechno. A například už v loňském roce jsme rozšířili naše služby o instalaci poměrových měřidel na radiátory a o následné zajištění vyúčtování a rozúčtování tepla na jednotlivé byty. A v letošním roce tu nabídku dále rozšiřujeme a tam, kde není možné zákazníky připojit na CZT z ekonomických důvodů, nabízíme jim, že se jim postaráme o dodávky tepelné energie jiným způsobem, nějakým alternativním. A nově teď od vlastně září, je to pro nás novinka, nabízíme i službu stávajícím provozovatelům plynových kotelen, že za ně převezmeme provoz a zodpovědnost za dodržování veškerých zákonných opatření, které jsou s provozem plynové kotelny spojeny. Asi důležitá otázka pro koncové odběratele, možná nejdůležitější. Jaké budou ceny tepla a jestli se budou měnit? Tak my samozřejmě se snažíme držet ceny tepla na konkurenceschopné úrovni. Již 4 roky jsme cenu tepla nezvyšovali. A co se týče příštích období nebo příštího roku, my jsme v současné době právě ve fázi zpracovávání detailního plánu na příští rok, takže vám nemohu zatím odpovědět, jestli cena tepla bude stejná, nižší nebo vyšší. V žádném případě však nepočítáme s tím, že by nastalo nějaké razantní zvýšení, to rozhodně ne. Teplárna Otrokovice je tradičním donátorem nejrůznějších akcí. Budete v tom pokračovat? Tak i přes ty mírné zimy, na které jste se ptala, které nám nějakým způsobem skutečně působí ekonomické problémy, tak se cítíme být i zodpovědní za region, kde působíme a podařilo se nám nesnižovat jaksi ten příspěvek regionu jako takovému. Tradičně podporujeme jak aktivity tady v Otrokovicích, tak v dalších městech, to znamená v Napajedlech i v městské části Zlína v těch Malenovicích. A předpokládáme, že částka na podporu regionu bude zhruba letos, že bude zhruba ve stejné úrovni jako loni a ani příští rok, že ji nebudeme měnit. Každým rokem se základní školy v Otrokovicích snaží zpříjemnit život novým žákům. Pro prvňáčky proto vždy po určité době pořádají pasování na řádné členy školy. Na trávníkách si pro nejmenší spolužáky přichystali ti starší zábavný program i se zkouškou zručnosti.
Se začátkem školního roku máme vždycky připravenou slavnost pasování prvňáčků mezi skutečné žáky naší školy. No a jako každý rok, tak i letos se to neslo v duchu celoročního celoškolního projektu. Ten letošní má název Přes překážky ke hvězdám. No a ty první překážky mají prvňáčci za sebou, zvládli poznat svoji paní učitelku, trefí do školní družiny, do školní jídelny, mají za sebou i první čárečky a písmenka. Spolupráce mezi partnerskými městy Otrokovice a Dubnica nad Váhom opět pokročila o stupínek výše. Obě města zorganizovala mezinárodní cyklistický závod, jak pro amatérské jezdce, tak i pro profesionály mezi mladými reprezentačními talenty. Startovalo se v Otrokovicích. Slavnostnímu výstřelu ještě předcházel kulturní program, o který se postarali mistryně republiky Majoretky.
ta družba drží do dneška. Je to také nejenom o tom, že se potkáváme společensky, ale jsou to prostě opravdu aktivní spolupráce. No a tak symbolicky teď chceme ukázat, že to zas tak není daleko z Otrokovic do Dubnice. A je to další puto takých družobných väzieb mezi Otrokovicami a Dubnicou. Už v hlavě jedy těch pretekov má budoucí ročník, že by jsme to pustili naopak, že by se išlo z Dubnice do Otrokovic a dneska mi dal ještě myšlenku, že aj na další družobný vác, ale to by už bylo 200 km, to by už asi bylo moc. Takže budeme mať cíle také, tento ročník vývat, prvý ročník, aby dobře dopadl, nech se vám všetkým darí a myslím si, že urobí to další puto v té reťazí družby mezi Otrokovicami, Dubnicou nad Váhom, ale i Zlínským krajem, Trenčanským krajem. Ďakujem. Starostové a primátoři, ale ti jsou ti, kteří to začali a občané jsou ti, kteří s ním v tom pokračují. Takže já jsem moc rád, že nebude jenom závod, ale že bude také přátelská jízda a je to o tom setkávání občanů, takže moc se na to těším a těším se na pokračování nejen této akce, ale i akcí další. Děti z mateřských škol v Otrokovicích soutěžili v atletické olympiádě. Ta se sice měla uskutečnit už na konci minulého školního roku, ale kvůli počasí se akce přesunula až na přelom léta a podzimu. A že nakonec babí léto a poslední sluneční paprsky dětem přáli, svědčí následující obrázky. Tento termín je naprosto vyhovující, takže si myslím, že budeme plánovat tady tuto soutěž na ten podzim v září. Děcka byly abnormálně připravené, všecko v pohodě, spokojený byl i organizační tým. Já si myslím, že si odnesli děcka nádherné trofeje. Pro nás je to taková krásná výzva, protože víme, že ten sport je takovým momentem v životě člověka důležitým, protože se pohybuje, což je fajn. A u těchto malých dětí pěstujeme tyto návyky. A za několik let z nich mohou být třeba stateční závodníci, mohou být účastníci různých sportů, rozhodnou se pro tyto druhy sportu, které tady dneska absolvovali a možná se s nimi potkáme na olympiádě. Dům dětí je toho důkazem, protože jsme třeba mistři České republiky a ty děcka k tomu mají vhodné předpoklady a myslím si, že učitelé, kteří je k tomu připraví, jsou taky prima, takže si myslím, že ta spolupráce bude jedině ta správná, která povede přesně k tomu sportu. Letos poprvní jsme zkusili jiný termín a jak všichni vidíme, tak se osvědčil, takže v příštím roce v tuto dobu budeme organizovat, pořádat tuto akci. Takže co říci, já bych chtěl hlavně poděkovat pracovníkům Sluníčka a hlavně paním učitelkám, které vlastně celoročně pracují s těmi dětmi a vytvářejí jim prostředí, kde je potřeba také se trošku pohybovat a získat nějaké návyky pohybové. Zároveň bych chtěl poděkovat studentům gymnázia, kteří přišli a pomohli nám při organizaci této akce, takže všem patří veliký dík a vidět to nadšení těch dětí a vidět to, jako mají radost z pohybu a vůbec z této akce, tak je, řekl bych, že největší poděkování všem, kteří přispěli k organizaci této akce.